Potyčku, při které v sobotu večer v Brně zemřel 23-letý muž, mohla vyprovokovat dvojice pobodaných. Alespoň podle svědka, se kterým dnes náš reportér hovořil. Muž ukrajinského původu se měl dostat do konfliktu se skupinkou mladíků a dva z nich pobodat. Incident stále vyšetřuje policie. Hořící svíčky připomínají konflikt, který v sobotu večer v Brně Bystrci vyústil ve smrt mladého člověka. To bylo tam někam s vás dvojicem, podíval se na tu, co brečí, objel kamaráda a odpadl. A od té doby prostě ho oživovali celou dobu. Stopy krve se pak táhnou od zastávky až k místu, kde jeden z pobodaných skolaboval. On tady přišel a už byl takový zeleno-bílej a naraz ho položili na zem a volali záchranku. My jsme měli v péči mladého muže, který utrpěl vážná poranění. Resuscitovali jsme jej a za stálé resuscitace jsme jej potom předali k další péči do nemocnice. Spor prý začal už v tramvaji. Ale údajně, že prý měl si začít nějaký Ukrajinec, že prý se mu nelíbila hudba v tramvaji. Na sociálních sítích se tak objevily nenávistné příspěvky namířené proti válečným uprchlíkům. Podle svědka, který se nám dnes ozval, se ale incident odehrál jinak. Útok podle něj pobodaní sami vyprovokovali. Nastoupila skupina mladších lidí, oni si začali pouštět na hlas hudbu a to zatím nikomu nevadilo. Pak teda začali kouřit cigarety, to už lidem začalo docela vadit, lidé začali vystupovat. A pak teda Ukrajinec na ně začal křičet a on už ten mladík napadený začal, ať teda jako jde ven, kde si to půjdou vyříkat. Tak jsme vystoupili na přístavišti. Tam teda už byla lehká potička a na zmíněného pána vlastně skočili tři lidé. Jakmile pána povalili na zem, tak jednoho bodl do břicha a druhého do zad, do lopatky. Policie stále případ vyšetřuje a sbírá svědectví či případné videozáznamy z telefonů. Pokud jste i vy sami u události byli, obraťte se na linku 158. Martin Urbaník, CNN Prima News.